Lidí po dlouhé době zase natáčím video. Chtěl bych jenom podotknout, že chci hitnout 10 odběratelů, tak prosím dávejte odběr a lajky, abych prostě měl těch 10 odběratelů. A já už se nebudu protahovat a jdem na video. Asi dneska budu hrát jenom sola, možná se zahraju i fotbálek. Spajka, kdybyste se mě ptali, tak Spajka, toho jsem dostal jako dneska, z takových těch modrých kravin. Takže se nedivte, že ho mám na takovém malém ranku. A prostě tak, no. A teď mi tady jsem dostal 7 těch star dropů. Tak doufám, že tam bude nějaký legendární a nepadne mi gadgeta. Že to je to nejhorší. Ale zatím mi padá jenom takový... Ani žádný třeba super rare, nebo něco nějaký epic. No mythic. Tady úplně nic. Tak doufám, že aspoň v té poslední. GG, já jsem ho dostal úplný. Kálím to. OK, tak jo. Podívám se, na koho mám questy, já. Na Spajka. No tak si uděláme quest na Spajka. A na mobilu to hraju jako úplně chvilinku, takže... Nebo jako chvilku. Prostě pár měsíců. A zase tak moc to jako nehraju. Takže nemyslete si, že jsem nějaký totální mega tryharder. Shit, tady je Rico. No, prostě jsem špatný, no. Nejsem zase tak dobrý. Dneska jsem tady sám, nejsem tady s chlebem. Jsem trošku nemocný, takže... Nice. To PMA mě nejvíc štve. Yes. Yes. Zatím ta hra vypadá dobře. Pojď. Yes. To vypadalo dobře teďka ta hra. A vždycky to třeba farmím strašně dlouho a pak já jdu třeba do lobby, tak dostanu třeba 100 pohárků a to je mega nejlepší. To bych vám všem doporučil, protože hodně rychle farmíte. Ano. Nejsem jako nějaký tryharder, který by to tryhardil 24/7. Spíš víc hraju o to. Co to jmenuje? Stumble Guys. Ale chtěl jsem dneska natočit se Stumble Guys, ale nějak to blblo. Takže jsem takže teďka natáčím zvědavko. Musím najít tady toho posledního, vždycky takový ti hráči úplně poslední se vždycky někde schovávají. Nebo jako nevím, jestli jsou to hráči, ale ok.
Nice. Okay, Bruno. Doufám, že ho dám dneska na 10. Tak jo, tady jsou. Ty krávo, tak to bylo těsný. Ne, doufám, že umře. Ne, mu reálně zbylo 96 HP. Nebudu mluvit prostě. Tady je ten, jak se jmenuje, Crow. Žužeriko tady zase nějaké debil otravuje. Můžeš mě chvíli nechat třeba. Ne? Ty... Ne! Ty svině. Zabo. Zabo! To je šolén! Chcípí mrt. Dobré. Ten dal docela dobrý kilíky. Jsem zvědavý, kde zase budou. Podle mě tady někde nahoře. Protože naposledy, když jsem tady toho utálícího blbečka Daryl. Já nevím, jak se jmenuje, to je jedno. Prostě jsem ho viděl nahoře. Kde jsi, ty pitomče? A jsi. Vím. Shit. Na. Dobrý. Ještě, že nestřílel, to byl nějaký boťák. Dneska něco budu mít dobrého na obědek. Ten musí být můj ten. Ne! Tape mě trefí prostě jednou matičkou, která letí normálně někam na random. A já mám asi nějakých 100 HP. Zdechnu. Že můžu. To je blbý, že ještě nemám toho Spikea tak vylevenýho, že nedává ještě tak velký damage. A stejně je mega dobrý. Já jsem tam měl Leona, Crowa a toho Spikea. Spike je můj nejoblíbenější brawler, takže jsem si vybral Spikea. Vytýně, do Yes. Splním jenom ten quest, musím 5krát vyhrát a potom dostanu asi nějakých 50 nebo 100 pohárků. Možná. Nechápu, proč tady tenhle šulen mám vždycky ultimnu úplně na... Čo? Aha, já už musím mít splněný. To bude k ničemu. Dohraju tuhle hru a... Ne. Tak jdeme do lobby. Jo, epic aspoň něco. A tady aspoň padá něco dobrého.
50. Tak jo lidi. Já bych to asi tady ukončil, tohle poslední stárkou a asi čau lidi.